Dámy a pánové, vítejte u další epizody naší Let's Play série na Zaklinač 3 Divoký hon. Doufám, že se vám minulá epizoda líbila, protože, no, víte, v minulé epizodě jsme tady moc toho hlavního příběhu nestihli, ale v dnešní epizodě si to trošičku možná vynahradíme, ačkoliv vlastně ta minulá epizoda měla 40 minut, tak jsme vážně toho hlavního příběhu tam moc neudělali, takže jsme zjistili velké hovno, protože, dnes jsme jenom tak trošičku nakousli ten hlavní příběh, protože, dámy a pánové, protože, hra nám tady sněží, a teď se mi momentálně zastavil mozek, protože, tam jsme vlastně přišli s Yennefer a zjistili jsme, že tam byl vlastně nějaký společník od Ciri, Ciri měla nějakého společníka, který doprovázal a vypadá to, že to byl nějaký mák, dámy a pánové. Zatím to je nějaký čaroděj, ale kdo je to, to zatím nevíme. Jenom víme, že způsobila zase ještě nějaký bordel tady kousek odsud, takže jo, počkat, kde máme, jasně. Když tam Gerard ty vole dojde, tak jo. Tady se turbolodička. OK, je to na druhé úplně. Tamhle by to mělo být, what the fuck, proč točím na druhou stranu? Jinak dámy a pánové, jak si můžete všimnout, tak už teď, už dneska, ve čtvrtek, už točím přes nový mikrofon, se kterým budu natáčet už asi ty vole hodně dlouhou dobu. Budu s tím točit rozhodně dlouhou dobu, protože jo, ten je zatím jeden z, no prostě nejkvalitnější mikrák, co tady mám. Samozřejmě, předtím jsem pár epizod zpátky, myslím, že od 30. do 32. To by měla být 33. epizoda. Nebo už 34. Já teď nevím, dámy a pánové, já v tom mám trošičku teď zmatek. Každopádně jsem používal ten mikrák z headsetu a předtím jsem používal vlastně svůj starý notebook jakožto nahrávání zvuku. A co to tady máme? Ok, jaké ohniště, ono by tady někdy měla být jen, že jo? Ale, oh, deník, co tam máme? Ježiši Maria, tam se mi nechce číst, ok, jebat, motous, to mi je absolutně k hovnu, co to je, zpříjít vzdálené země, sledovat úkol, what, moment, hned se na to podívám, a ono by to mělo být nahoře, že, jakož to skalíge, zpříjít vzdálené země, no dobře, mrkneme se na tu truhlu. Ona by měla být potopená, že jo? Takže logicky bude někde pod vodou. Ale kde? To nevíme, pánové, to nevíme. Já doufám, že jsem dost blízko tomu mikráku, protože když jsem ho testoval, a tam to je, tak se mi zdal, že mám být docela dost blízko němu, jenže že ono je problém. Zjistit, co se stalo s druhou lodí. 300 metrů odsud, já na to kašlu, já to potom dodělám někdy, protože vlastně tady nám pokračuje ta hlavní linka, takže já jsem myslel, že to bude tady, ale nebylo to tady, tak mrdat. Kurva, fix, Geralte, vylez tam. Dneska vážně nemám náladu na to, aby ty jsi mě tady provokoval tím, že nemůžeš vylézt na debilní skálu nebo na břeh, OK? Tak jo, musíme spolupracovat, Geralte, tak jo. Prozkoumat. Wow, tak to jsem toho teda prozkoumal. To jsem toho vážně teda prozkoumal, ale já si myslím, že ještě nejsem tam, kde jsem chtěl být, že? Ne, to je až tady. Nevím, co tady kurva dělá, já myslím, že tady. Zjistit, co se stalo s druhou lodí. A ta druhá lodě přesně kde? Co? No tak to ne. Tak to ne. Tam vám na to kašlu. My pokračujeme pěkně tady. Že bych si mohl vzít svoji lodičku, že jo? Protože než bych tam doplaval, tak už by byl konec dnešní epizody. A když už jsme u toho, tak vůbec nevím, zase jaký je čas, protože jsem si nezapnul notebook. Jak u minulé epizody, takže budu brát půl hodinu od toho, co jsem se teď podíval na hodiny. Tudíž. Jo, je 16:55, je 15:55.
Jo. Vidím správně. Tak jo, tak teoreticky by to byla půl hodina, takže... Jo, ve 25 končíme. Tak kolem, jo. Neříkám, že třeba o půl skončím. Uvidíme, kam se dostaneme s hlavní dělovou linkou, protože, jak jsem říkal, na záznam pojedeme jenom věci týkající se hlavní dílové linky. Nebo spíš vedle, nebo potom i třeba vedlejší úkoly, které navazují vlastně na dějovou linku, takže tak. Takže tak, dámy a pánové. Já nevím, kde má být ta Yennefer, kurňa. Doufám, že pluju správným směrem, protože já si říkám, že pluju zase zpátky, ne? Já si, že jsem co? What the fuck, tak teď jsem z toho zmatený. Co jsem tady? Tady je klepna. Jo, zase pluju opačným směrem, kurva fix. Jaj. Tak jo, ok, tato epizoda se úplně daří, dámy a pane, úplně cítím z toho tu sílu, jak se to skvěle natáčí. Nenatáčí se to skvěle, vůbec. Oh, bože. No jo. Každopádně, dámy a pánové, v den, kdy tohle video natáčím, tak někdy teď, kdy vlastně natáčím tohle video, tohle epizodu, tak teprve uploaduju, teprve jsem, než jsem začal tuhle epizodu nahrávat, tak jsem dal uploadovat vlastně, co to kurva bylo, jo, finále Modern Warfare 3, takže, jo. Takže jsem trošičku pozadu, nevyšlo to trošičku, jak jsem to chtěl, protože dneska vlastně ráno jsem se dozvěděl, že vlastně budou něco dělat s elektřinou, tudíž jsem během toho, co jsem byl ve škole, tak jsem nemohl dát uploadovat toho zeklínače, protože tady nebyla elektřina. Takže jo, takže tohle se byl docela průser, ale doufám, že tato epizoda vyjde v pátek hned někde dopoledne, doufám. A jestli ne, no. Tak byl jsme v prdeli, no, a já doufám, že pluju správně, moment. Moment, jo, měl bych plout správně, měl by to být tady na tomhle ostrůvku. Tady máme dokonce nějakou tu vývězku, takže bychom se mohli podívat na nějaké ty sweet vedlejší úkoly, které budeme dělat na streamech, jak jsem říkal. Takže jo. Co to kurva? Sirena, no. Zkusí na mě zaútočit a potom pozná, jak dělá mrtvá siréna. No dobře, tak jo. A kde to vylodíme? Kde uděláme to vylodění tady v přístavu nějakého neznámého městečka? Chtěl jsem říct Normandie, ale to by byl špatný vtip, ok, dáme panové. Ok. Takže tak, já tady rychle vyběhnu po kopečku, opatrně, Geralte, nezjeb se. Děkuji. Ono, tady vám můžu ukázat, že ta hra se dá dobře ochcat, dívejte se na to, ojo. Víte se jak, no tak tohle se mi moc nepovedlo, ale vím, že to jde ochcat některé skály tak, že prostě vyskáčete úplně na křivo a on ten Geralt vám udělá občas takové jumpy, že... Takový skok by vám neudělal ani ty vole Usain Bolt, kdyby byl na drogách nebo něco podobného, takže nevím, proč jsem řekl Usain Bolt, mě nikdo teď jiný nenapadl, víte? Když sport nesleduju. Ačkoliv by se dalo říct, že jsem sportovec. Jo, takže... Takže tak, hop. Aha. Tak, moment. Oh, kurva! Hej, dámy a pánové, já jsem si momentálně asi ztratil. Zkusí si jedna z těch siren na mě zaútočit. Já jim dám, ty vole, já jim dám útočit na mě. Kurva fix. No tak! Někde tady, moment, já musím zjistit, kde tam mám přesně jít. Úkoly. A hlavní úkoly. Pořešované osobnosti, ne osoby. Šmaria. Tak, jo. Tady už je nefér, je to nefér? Jo, je to jen. Jen, jsem tady. Hej, nazdar, zvládl jsem to. Vítaj, jen. Dobře, že jesteš. Dobře, že jsi tady. No já jsem rád, že jsem tady. Počkej.
Měl se steplej obleknout, měl jsem tu... ty vole. Měl jsem se tu něco postarat. Jo, je ti zima? Jsi měl teplej obleknout? Třeba bylo ještě teplej obleč. A sakra, to bude moc nahlas, to zase bude ještě zabírat mikrak, doufám. Je ne. Můžeme jíst? Můžeme. Ostatní raz byłam na Hinterstwiel ładnych parę lat temu. Ale jeśli dobrze pamiętam, Lofoten jest w tę stronę. Zniszczone chaty i świeże groby. Tak, to musi być tu. Jakieś zgromadzenie. Przychodzimy nie w porę. Na rozmowę o dzikim gonie nie ma dobrej pory. Oh. Aha, já už vím tady, kde jsme, dámy a pánové, hlavního velnice. Já jsem se totiž v minulé epizodě trošičku ztratil, ale teď už vím. A musím říct... Musíme počekat. Co to, kurva? Siostry. Wybaczcie, że przerywam, ale mamy do was sprawę. Widzisz przecież, że wspominamy zmarłych, a... A my szukamy kogoś, kto może jeszcze żyje. Proszę, to pilne. Mówcie więc. Szukamy dziewczyny o imieniu Ciri. Młoda, szare włosy i zielone oczy. Przykro mi, nie ma jej tu. Chyba, że w grobie. Znaczy, nie przypominam sobie takiej, ale tyle ciał chowałam. Mogłam zapomnieć. Ta Ciri, ona miała blizdę. O tu, na policzku. Tak, tak, co się z nią stało? Nie wiem. Widziałam ją przez chwilę tuż przed tym wszystkim. Była w stajni. Z tchórzem. Niechaj będzie po trzykroć przeklęty. Ten tchórz, o którym mówicie, ma jakieś imię? Miał, póki starszyzna nie wykreśliła go z sagi przodków. To jakby przestał istnieć. Prawo zabrania go dotykać, rozmawiać z nim, choćby wymawiać jego imię. Czym sobie na to zasłużył? Tym, że uciekł przed gonem. On jeden! Musimy porozmawiać z tym tchórzem. Nawet jeśli to wbrew waszym zwyczajom. Przyjeżdżacie za późno. Poszedł do świętego ogrodu walczyć z Morkwargiem. Morkwarg? Co to? Raczej kto? To najpodlejszy człowiek, jakiego znało Skellige. Nie było dla niego żadnej świętości. Napadał na ziemię własnego klanu. Brał złoto od Nilfgaardu. Mordował ciężarne, a dzieci? Znam ten typ. Mówiono o nim, że boi się tylko jednego. Gniewu bogów. Morkwarg chciał udowodnić wszystkim, jak bardzo się mylą. I przybił do Hindarsfjall obrabować ogród bogini. To było kilkanaście lat temu. Arcykapłanka Ulwa stanęła mu na drodze. Wbił jej nóż między żebra i rzucił w błoto. Nim się wykrwawiła, rzuciła na niego klątwę. I Morkwarg zmienił się w potwora. Klątwa? Potwór? Wygląda na to, że będziesz miał co robić. Mogę pozbyć się Morkwarga. Nie wiem jeszcze, w co się zmienił, ale srebrny miecz powinien załatwić sprawę. To nie takie proste. Znaleźli się już tacy, którzy zdołali pokonać Morkwarga, ale on zawsze wraca. Czyli klątwa jest złożona. W takim razie potrzebuję więcej informacji. Rozumiem, ale nie wiem nic więcej ponad to, co już powiedziałam. Porozmawiaj z Tordarem, synem Einara. On był w ogrodzie, kiedy wpadła tam drużyna Morkwarga. Widział, co się stało. I jako jedyny z pielgrzymów uszedł z życiem. Zamieszkał w Larvik. I tam na przystani go znajdziesz, o ile nie będzie akurat na morzu. Gdzie jest ten święty ogród? Niedaleko, na północ stąd. Hodowałyśmy tam lecznicze zioła. A teraz? A teraz możemy przejść tylko do drzewa, które zasiała sama bogini. Tam składamy nasze dary i prośby. Ci, którzy schodzą niżej, zostają w ogrodzie na zawsze. Dzięki za pomoc. Rozumiem, że zamierzacie teraz pójść do ogrodu. Nie lubię, jak zachodzą tam obcy, ale niech będzie. Zwyczaj nakazuje, by pielgrzymi złożyli pod drzewem ofiarę z własnej krwi. Tchórz też tak pewnie zrobił.
Chyba, że brak mu było nie tylko odwagi, ale i szacunku dla Frey. O nas możecie być spokojne. Geralt i ja jesteśmy wyjątkowo bogobojni. Okej, okay, najdi Freynu zahradu a pojďte se pozbavit Sofie. Takže, takže, zhrnutí vlastně příběhu, co se tady, o čem se tady ty Starky bavili. Starky, no nevím, jestli byly staré, ale tak to je jedno. Vlastně Ciri tady byla, nebo Ciri, Ciri, to je jedno. Byla tady, pomáhal jí nějaký týpek, když vlastně utíkala před divokým honem, protože samozřejmě, kde je Ciri, tak tam je brzy divoký hon. On si prostě najde, tak či tak. No a nějaký zbabilec prý s ní utekl. A oni tak museli prostě, tam ten jejich zákon, nebo prostě ty jejich tradice jim říkali to, že prostě, že to je zbabilec a že mají smazat prostě to jeho jméno. No a že tady vlastně, já teď nevím, jak to bylo s tím Morkvargem, kurva, já myslím, že to, jestli on byl ten Morkvarg, já jsem asi nějak v půlce toho přestal poslouchat. Jedna toho a Yennefeřino podezření se brzy potvrdilo. Předtím, než se objevil divoký hon, Ciri v Lofo tak opravdu spatřili. Jenže nikdo, kdo přežil zkazu vesnice, neměl tušení, co tam dělala ani kam šla. Všichni se shodli na tom, že tím jediným, kdo byl o jejím osudu, mohl vědět víc, byl jakýsi muž nyní znám jako zbabilec. Tento jedinec se během útoku honu zachoval ostudně, za kterého to tím přijel o své jméno a byl vyhnán ze společnosti. Pak se vydal své prohřešky vykopit tím, že porazí příšeru dlící ve Frejně zahradě. A už se nevrátil. Aha, dobře. Protože já jsem vážně v půlce toho rozhovoru, jsem tak nějak usnul a absolutně jsem neposlouchal. Takže tady ten zbabilec se teda vydal do těch zahrad, kde byl nějaký Morkvark, což byl nějaká příšera, která se furt a furt musela jakoby, která se furt a furt oživovala z nějakých neznámých důvodů. Nebo už tam byl ten důvod jakoby známý. Protože já to samozřejmě vím, ale nechtěl bych to spoilnout, takže já řeknu z neznámých důvodů. Jestli tam bylo řečeno, tak tam bylo řečeno. Jestli ne, tak uvidíte. Sami, protože tam momentálně jdeme. Jinak musím říct, že opravdu teď děláme obří pokrok tím, že jedeme jenom hlavní dějovou linku. Takže jo, je to fakt super, no. Na těch streamech teda pojedeme ty vedlejší věci. A tady je vlastně Freyna zahrada a tady je Yennefer. Na streamu teda pojedeme ty vedlejší úkoly a ještě něco jsem chtěl říct? Asi ne, jdeme do Freyny zahrad. Tak jo, nebo do Freyny zahrady, ty nevím, jestli to je jednotné nebo množné číslo. Se školou už mě neotravujte, ok? Okay, what the fuck? Protože nás rád, že by nás rád viděl. No to si teda nemyslím, Vlk. OK, co tady dělají normální vlci? No, jak můžete vidět, Morkvark je teda vlkodlak a vypadá to, že se nemůže nabažit nějakého jídla, prostě má pořád hlad, jak to tak vidím, nebo spíš jak to je vidět. Tchůř tu byl, patř, tu kde je ten odcisk, při klonku na jedno koleno i naciął skórę, żeby złożyć ofiarę. To jsou odbarvenia po krwi, vidíš? Nie. Może jestem nieludzko piękna, ale nie mam nadludzkich zmysłów jak ty. Dlatego nie powinnaś schodzić tam na dół. Nie obraź się, ale w tych chaszczach i błocku będziesz dla mnie... Kulą u nogi? Chciałem to ująć nieco delikatnie, ale tak, mniej więcej to mam na myśli. Dobrze, zrobimy jak mówisz. Jakby co, będę cię wspierać zaklęciami z murów. No dobra, do zobaczenia. Nie zrób sobie krzywdy. Pamiętaj, potrzebuję cię, żeby znaleźć Ciri. Hej, daj spokój. Żartowałam przecież. Głupta się. Potrzebuję cię. I kropka. Lepiej.
Mhm. Lepiej. Lol. Dobře, dobře, dobře. Je Ego a Bienefer nejlepší bylo, jak tam řekla. Vím, že jsem nadpozemsky krásná, ale nadpozemské smysly nemám. Yennefer, já vím, že jsi krásná, ale když jsi ironická, do piče, ne ironická, když jsi egoistická, tak hej, okej. Okay. Já vím, že jsi pěkná slečna, okej, okay, ale nemusíš to sama o sobě říkat, okej. Okay? Takže, what the fuck, sleduji zbabilcovu stopu, no. Vel, já jsem se zjebal někde dolů a kurva, velcí trošičku větší level, než jsem normálně zvyklý. Takže radši opatrně, dámy a pánové, raději opatrně, protože tady můžeme dostat taky pěkný krásný rek. Takže jo. Ale jo, vypadá to, že ti vlci jsou docela easy. Ono, víte co mi dost pomohlo tím, že vlastně, já teď můžu dostávat dost velké hity, víte proč? Víte proč můžu dostávat dost velké hity? Protože, tady, no já vám to ukážu, tady někde, ve schopnostech, jo, mám tohleto, což je půl sebe zachovy. A zvyšuje maximální zdraví o 500, takže jo, můžu si dovolit tyhle ty sračky, takže kde pak máme nějakou stopu? A tady máme něco. Krev tchůře, mocno broczył. Trop jest wyraźny, powinien mnie do niego doprowadzić. Zavedeme k němu, dobře, dobře, dobře. Jen aby, Geralte, jen aby. Půjďte ślady, tchůř šedl ostrożnie. Postupoval opatrně, no. Tak vypadá to, že to byl možná nějaký lovec, kdo ví, co byl ten zbabilec zač. Okay. Zase vlk. Zase vlk, co to je? Ano, tady, myslím, že ve hře není bílý vlk, protože to by byla, no, bílý vlk versus bílý vlk. Ani śladu żerowania. Morkwark najwyraźniej nie zjada swoich ofiar. Dziwne. Aha. Nie, leży tu od dawna. Co? Nie słyszę. Jak chcesz pogadać, to przyjdź. Yennefer, wiesz co, bój tam po cichu, jo. Niech mnie działać swojej pracy. Biegł, gonił coś. Niekogo sledował, jo, nebo spíš honil. Okej. Okay. Sledoval někoho, jo, to zní líp, než že někoho honil. Ne, že někomu honil, někoho honil, okej. Krev tchůře. Zbabělcová krev. Not again. Dobře, zkusíme jít po stopách, jo. Z nějakou dobu nebudeme tady obkecávat každou stopu, plně jak nějaký NCIS Geralt z Rivie. NCIS Skellige, OK. Ale to máme zamčené. Už musel je zabarikadovat. Už zostal ráno. Musel jít pobiec. No doufám, že to nebyl parkourista, protože nemají parkourista, by tam asi vyskočil, ale... No. Takže, počkat, co tady máme? No ten si dveře jsou zavřené, že jo? Tam se nedostaneme. Co máme tady? Ty ślady powinny doprowadzić mnie do tchórza. Albo jego ciała. Tyhle stopy, ale které? Okej, okay, tady asi vylez nemůžu. No tak, Geralte, dělej něco. Aha, tady, že by dveře. Vidět, Morkvark łatwo nie odpuszczę. Oho. Takže šel po něm. Morkvark šel po zbabělcovi, vypadá to. Mhm. Tady máme ještě něco. Jo. Krev tchůře. Zbavil celá krev. Ale to už jsme zkoumali, že jo? Já si musím nějakým způsobem dostat tam nahoru. Tam nám to bude určitě pokračovat dále. Tady je Yennefer, že jo? Yennefer, prosím, nezavazej, OK. Tak, co máme tady? Máme tady něco? Ne, nemáme. Kurňa. Ono to jen z toho vyšetřování je takové, bych to řekl, pofiderné. Ono tady, když jsem to hrál poprvé, tak jsem tady byl trošičku zmaten. Doufám, že už se mi to teď nestane, nebo se to stane, že jo. Protože, kurňa fix. Je tady někde klíč, kůže, dobře, OK, nějaká ta kůže se hodí, ale... A láhev vody, no, tak láhev vody se mi taky hodí, ale... Kurňa, chtěl by to...
Chtělo by to... Ok, zkusíme to tady tudy. Vypadá to na bingo, dámy a pánové, vypadá to na bingo, anebo ne? Nebo možná ne? Ozřejmě si frejny zahrady jsou, nebo spíš frejny a zahrada, já nevím, jak to můžu říct. Nebo jak se to správně česky vyslovuje. Spíš čte, nebo kurva skloňuje, nebo jaký chuj. Tak... Oho, tam bych rozhodně spadnout nechtěl, protože bych se tam asi odsud už nedostal. Dámy a pánové, já jsem normálně ztracen. Zase! To už je v dnešní epizodě po druhé. To jsem se nějakým způsobem ztratil, počkat. Teď co, zkusíme to ještě jinak. Ono je to vlastně... Kurva fix, kráte, skoč tam prosím, děkuji. Děkuji mnohokrát. No to vypadá, že to je za tím barákem, ale tam nic nebylo. A moment. A tak nic. Tak nic no. Nevyšlo. Jsem myslel, že by to tady mohlo být spojené, ale vypadá to, že hovno zlatá rybko. Nic nebude. No tak. Prosím. Tady se musím nějak dostat, kurva. Nímož nepotřebuješ klíč, no. A tady taky potřebuju klíč. Tak on proskoumej další části zahrady. No a co sakra chci udělat? Chci proskoumat další části zahrady, ono tady je absolutní hovno. Já si myslím, že jsme ještě tady něco minuli. Tady jsme museli něco minout, OK? No jasně. Počkat. No tak. Gervante, proskoumej to. Tak Gervant to neproskoumá. Gervant jest tak trošičku... A? Dużo śladów, starych i świeżych. Tyle, że musi być niedaleko. Jeho doupě musí být někde tady. A kde? Aha! Tady Secret žebřík? OK. Tędy nie przejdę. Może dołem, jak otworzę śluzę. Te dźwignie wyglądają na standardowy mechanizm. Jedna do wyboru śluzy, druga, żeby ją opuścić albo podnieść. Aha, dobrze, także jedna paka. Dobrze. Jedna páka. Zkusíme tuhle jako první. Ono to možná bude zase tak, že musíte jednu zmačknout. Že musíte zmačknout v určitém pořadí, ale vypadá to, že ne. No doufejme, že ne, protože jinak by to bylo docela v prdeli. A vypadá to, že jsme docela v pohodě. Vypadá to, že jsme dost OK, takže jo. Už vím, jak vypadají ty žebříky. Já jsem si toho totiž vůbec nevšiml v té zdi. Co to kurva? Tady nějaké tady fígle nám je zkoušejí, dobře. Jak chcete? Jak chceš CD Projektem? Tak, co to tady máme? Co pak to tady máme? Symbol Frein symbol. Aha, můžeme to prozkoumat? Nemůžeme to prozkoumat. Ani śladu żerowania. Morgvark najwyraźniej nie zjada swoich ofiar. Dziwne. No to dość ci podezrzewa, że on je nežere. Odrosła! Zawsze odrasta! Winszuję zdrowia. Nie chcesz usłyszeć tej historii! Niech będzie moja strata. Mów. Przyszli wojownie. Wiedzieli, że nie zabiją. To złapali. Przekuli łańcuchem. Zamknęli tu. Wiesz, co zrobiłem? Odgryzłem sobie nogę i się uwolniłem.
z każdym kasem ryłem z bólu, rygałem krwią. Mhm. Kto by pomyślał, że odgryzanie własnych kończyn może boleć? Nie rozumiesz! To było coś więcej! Jak gryzłem to, jakbym połykał rozrażone węgle! Jakbym się rozpadał od środka! Ale zrobiłem to! Zrobiłem! A potem... rozszarpałem ich na strzępy! Bohater upierdolony! Ta historia ma jakiś morał. Czy chciałeś się po prostu pochwalić? Morał jest taki... Nie zabijesz. Nie powstrzymasz. Nie skrępujesz. Odczaruj mnie, bo... Zawsze wrócę. Dokładnie jak teraz. OK, hej, Morkvargu, počkej. Já nechápu, proč ho má vlastně Geralt zabít, protože on říkal, že se znova oživí. Tak teď nevím, aha, možná vím, co se děje. Počkat, už asi vím. Tylko teraz mogę. Taka klątwa. Muszę gryźć, drapać, szarpać, aż padnę. Masz chwilę, nim się wykrwawię i wrócę, więc słuchaj uważnie. Zdejmij klątwę! Uwolnij! Czyli bycie wilkołakiem ci się nie podoba? Nie to najgorsze. Nie to, że nie mogę wyjść z ogrodu, tylko głód. Co przełknę, w pył się rozpada. Nie jem, nie piję, a chodzę i kurwa żyję. Z głodu gryzę już siebie, ale każdy kęs pali w gardle, jak wrząca smoła. Wieczne łaknienie, klasyka wśród klątw. To by też tłumaczyło te wszystkie nietknięte ciała. Pomóż! Powrócę i zakryzę! Rozszarpię! Zobaczę, co da się zrobić. Zobacz i zrób! Dobrze radzę! OK, tak co mu dáme, dámy a pánové, co pak bysme mu tak dali? Dám mu nějaké syrové maso, co já mu dám úplně všechno, co tady mám. Normálně... Vážně, ale vodu ne, vodu mu nedám, nějaké to pívečko, ať se pořádně najebe. Počkat, tohle to maso mu dám pryč radši, protože to bych si nechal. Dobře. No. To asi všechno. Spróbujmy najprostszej metody. Morkvargu, z własnej i nieprzymuszonej woli jadłem cię częstuję. Nie! W popiół się nie zmieni. Jak nie spróbujesz, to się nie dowiemy. No, to za tatusia. Znów kurwa to samo. Ja pierdolę! Nuży mnie ta rozmowa. I co zrobisz? To co Wiedźmin powinien. No,
Prozkoumej další části zahrady. Já nevím, jestli jsem ho zabil. On se asi... Viděli jste, že už tam není žádná jiná možnost. Ślady prowadzą do studni. Widać tchórz wolał utonąć, niż dać się zbić. Ne, to si děláš srandu. On chcipnul vlastně takovou hnusnou smrti, že se utopil. Hej, slyšíš mě? Geralt, přestrašilaš mě. Haha, ty jsi mě vyděsil. Dobře jsem ji bafnul, dobře jsem ji bafnul. Tak, počkat, počkat, co to tady vlastně hledáme? Ono, ale ne. To je on. Zaraza, nežije. I to od dlhšieho času. Jen, znalazłem go. I co? I widziałem zgnilce, które były w lepszym stanie. Szlak. Dobra, zbierz to, co z niego zostało i chodź na górę. Já vím přesně, co ta svině chce. Pardon, pardon. Není to svině, OK. Vedu zpátky. Pogadáme na górze, dobrá? Jen. Čarujące, jak zawsze. Já vím, co chce s ním udělat. Já vím přesně, co chce s ním udělat. A proto si mi řekl svině, ale... Já to pro Siri, takže hej. Zase trošku. Jo? Proces gnilny zaszedł już daleko, ale struny głosowe są jeszcze całe. Może coś z niego wyciągniemy. Nie wygląda mi na rozmownego. Każdego można zmusić do gadania, nawet trupa. Trzeba tylko wiedzieć jak. Myślałem, że nekromancja jest zakazana. Seks przedmałżeński też. Nie zawracajmy sobie głowy głupotami. Dámy a pánové, moment, ja se jenom... OK, ono bychom měli pomalu ukončit epizodu, ale my z něho vezmeme ty vzpomínky a budeme hrát nějakou chvíli za Siri, myslím, že. Takže tam vlastně u Siri to ukončíme, jo. Takže už za chvíličku nám bude končit tahle ta epizodka. Jen taková informačka. Potřebuješ jakých skladníků do zaklenč? Krví noworodka, języka dziewicy i skrzeku traszki. Ale poważnie, tym razem bez sarkazmu. Na poważnie to nie. Jestem czarodziejką, a nie wiejską zielarką. Trzeba mi tylko energii. Dużo energii. Więc dobrze się składa, że jesteśmy w miejscu nasyconym magią. Ale też uznawanym za święte. Kapłanki będą wściekłe, jeśli użyjesz mocy ogrodu do ożywiania trupów. A zatem załatwmy sprawę, zanim pojmą, co tu się dzieje. Bierzmy się do roboty. Selene, Selene, Zafren! Jesteś tchórzem z Lofotem? Nie! Ja mam imię! Ja! Szukamy Ciri. Szare włosy, zielone oczy. Co się z nią stało? Przez nią nie wyklei! Nie interesuje mnie to! Co się z nią stało? Co tu robiła? Mów! Nie! Mów! Mów! Może... Prawie... usunęła!
Ciri, jaskółko, słyszysz mnie? Słyszę. Muszę cię teraz zostawić. Spotkamy się potem pod skałą topielców. Zapamiętasz? Mhm. Powtórz. Skała topielców. Obudziłaś się, a już myślałem, że... Gdzie ja jestem? Coś ty za jeden? Spokojnie. Jesteś w Lofoten, na Hindarsfjall, a mnie wołają Skjal. Ale jak ja... Skąd? Wyłowiliśmy cię z morza. Ja i ten twój przyjaciel. Pomóż. Pomóż mi wstać. Może nie powinnaś jeszcze... Nie gadaj tyle, tylko podaj mi rękę. O, to mój braciszek. Ledwie go spuścić z oczu, a już się garnie do dziewczyny z łapami. Astrid, ale ty głupia jesteś. Widzisz przecież, że jej pomagam wstać. Przykro mi, ale muszę przerwać tę romansę. Chodź, idziemy do sauny. Gdzie? Czego rozdziawiasz usta, jakbyś chciała, żeby tam węgorz wlazł? Do sauny! Dziewczyno, byłaś sina z zimna, jak cię tu przynieśli. Musisz się porządnie wygrzać. Przepraszam, ale ja muszę iść do skały topielców i to jak najszybciej. Siłą cię nie zatrzymamy, ale do skały daleko, a ty ledwie chodzisz. Lepiej, żebyś pojechała konno. Właśnie, Skjal przygotuje wierzchowce. Chwilę zaczekasz, ale i tak na miejscu będziesz szybciej, niż gdybyś szła. Dobrze, niech będzie. Bardzo wam dziękuję. Oj, tam nie ma za co. No chodź, musisz wypocić te choroby. A moje ubrania? Już je tam zaniosłam. Chodź. Okej, okay. Dámy a pánové, tady bych asi dneska ukončil tuhle tu epizodu, že máme tady Ciri, máme tady zase tuhle tu vesničku, ve které jsme byli úplně na začátku tenhle té epizody. No a zjistíme teda, co se stalo, proč, no vlastně víme proč tady zautočil divoký hon, protože hej, prostě je tady Ciri a on ji prostě našel, takže jo, děkuji vám za sledování, uvidíme se u další epizody, no a do té doby... Nazdar.